Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek. Máme něco kousek po 19. hodině v našem premiérovém vysílání. Jsme rádi, že jste se k nám připojili a doufáme, že u našeho vysílání vydržíte až do konce. Případně si můžete kliknout na kapitolu v popise našeho pořadu, která vás zajímá, protože tam máme časová razítka ohledně jednotlivých kapitol a také nám můžete prosím komentovat po tom, co si přidáte náš kanál, přihlásíte si ho k odběru, k vašemu odběru. Tento kanál vpravo na obrazovce, nahoře máte takové tlačítko přihlásit k odběru, tak prosím přihlášte si tento kanál Svobodného vysílače, no a budeme rádi, když nám budete i komentovat, případně adresovat nějaké dotazy, otázky, postřehy ohledně našeho dnešního vysílání. Máte samozřejmě odkazový aparát v popise pořadu na kanále YouTube, takže si můžete proklikat všechny odkazy, o kterých dnes budeme hovořit v rámci speciálně patentů Google. A to je hlavně naše dnešní téma. Protože doba sci-fi filmů, která předpovídala přenos vědomí člověka do stroje, se zdála být jenom fascinující pohádkou pro dospělé. Autonomní stroj jedná a hovoří tak, že to běžný člověk nerozezná, včetně emocí a vztahů. Lidský mozek je nosičem informací na biologické bázi. Naše myšlenky se přenáší neurony a vytvářejí si spojení zvané synapse. Některá myšlenková spojení vznikají, jiná obnovují, jiná zanikají. To tvoří lidskou paměť, kterou pohání elektrické impulzy. Ty aktivují různá centra mozku pro řeč, emoce či smyslová vnímání. Insider Google Jordi Rose ale vynáší přísně střežené informace zevnitř této korporace o tom, jak blízko jsou vědci k průniku do lidského vědomí. Naše myšlenky už nebudou výsostně a pouze naše. Etika je na tomto poli přebytečnou hodnotou. Co když se ale vědomí z biologického mozku skopíruje a přenese do stroje, včetně našich pocitů a emocí? Obsah našeho mozku v terabajtech dat? Přesně to totiž tvrdí insider z Google Jordi Rose. Lidský mozek je schopný se učit určitým tempem, avšak ani ten nejvýkonnější lidský mozek nezvládne vstřebat ani setinu informací než strojový mozek umělé inteligence na bázi neuronových sítí. K tomu připočtěme počítačovou kvantovou technologii. Pokud vypustíme džina z láhve, v jednu chvíli stroj nahradí a daleko předčí naše kolektivní vědomí a inteligenci. Stroje nám budou diktovat, co můžeme a co nikoli, protože jsme je sami k tomu vycvičili. Propojili jsme chytrá města, systémy v autech a chytrých domácnostech či kancelářských budovách na nové samonosné síti páté generace 5G. Jordi Rose také upřesňuje, jak je možné měřit naší auru nebo ověřit realitu telepatie. Opět, elektrické impulzy, které obtékají lidským tělem, vytvářejí určité prvky energie. Ty je možné rovněž naměřit a ta doba není vůbec daleko. Přejeme si takovou budoucnost, kterou odhaluje insider z této korporace? Vypustili jsme džina z láhve, kterého naše civilizace není ochotná do láhve vrátit? Google si svá poznání schraňuje, privatizuje a monopolizuje do patentů už od roku 1986. Jak daleko musí být dnešní výzkumy, když už v roce 1986 vědci začínali pronikat do podstaty lidského vědomí a naší duše? Dozvíte se více v dnešním pořadu s Rudolfem Vávrou ze serveru stop5g.cz. Rudy, vítej po čase u nás, ahoj. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání, jsem tady moc rád s váma. Na začátku tady mám ještě pár dotazů posluchačů k našemu minulému pořadu, které ve stručnosti zodpovíme, než se vypravíme k našemu hlavnímu tématu. Vladimír Olšanský píše, budou to asi tři dotazy zhruba. Myslím si, že jde o něco jiného. Systémy pro sledování lidí spotřebují obrovské množství dat a jestliže se toto má dít ve skutečném času, je potřeba obrovská přenosová rychlost obrovských datových objemů. A to též platí i pro samoředitelná vozidla, nejen osobní, kde je možné snadné zneužití, ale i například pro automatické rychlovlaky a podobně. Pan Olšanský tím chtěl zřejmě naznačit, že uchovávání takového množství dat v rámci sledovacích procesů nebude pro takový objem příliš reálné, a to ani pro
systém Big Data takzvaný. Já bych chtěl jenom říct na začátku, podotknout, že ten systém bude stejně jako u covidu hrát s lidským strachem a obavami před sledováním. Oni budou moci takové technologie zaměřit na individuální bázi. Tedy pokud se něčím systému znelíbíme, budeme příliš vypočovat, budeme radikální v potenciálu ohrožení toho systému, tak na nás napřou a zaměří ty sledovací technologie a prvky, které oni mají, o kterých hovoříme. Čili nebude to tak, že každý bude non-stop 24 hodin sledovaný. To ne, ale ty možnosti a způsoby to budou propracované. Oni je mají velmi vyvinuté a nikdo nebudeme vědět, zda jsme to zrovna my. Zda je na nás, právě na nás nasazená ta operativní technika odposlechů a trasování v rámci internetu, mobilními operátory a tak dále. To bych chtěl jenom vysvětlit na začátku. Rudo, tvoje reakce na to? Tak já bych třeba řekl hned Trumpa na začátku, protože on řekl we have it all, že máme všechno, všechny data a to je vlastně navázaný na signální inteligenci a NSA, Národní bezpečnostní agenturu. Že on vždycky jel třeba poprvé jel takhle do Saudské Arábie a tam dal vlastně enormní jako množství jako dat o tom, jak 11 princů tam různě dělal neplechu a pak bylo velký zatýkání, co si třeba lidi ze Saudské Arábie nemohli jako nikdy představit, že by byli podaný zatýkače proti vlastně princům. Jo, takže oni vlastně sbírají všechny data. Jo. Takže když oni chcou, pak se můžou zanořit na jakýkoliv data. Jo, to je vlastně v těch místech, kde třeba ten podmořský kabel, kde vlastně jde z Ameriky třeba do Evropy, tak tam vlastně je kabel a oni vlastně to snímají opticky, jako světlo. A vlastně oni analyzují to světlo, takže to jsou úplně jiné metody, než to, co třeba používáme v práci, nebo jo, když děláte třeba IT, nebo tak. Oni vlastně fakt doopravdy snímají celý internet, proto vlastně ten vlastně Trump vždycky we have it all, říká, že máme všechno a oni to pak říkají, no vypustíme Krakena, jo, že vlastně to je ten program, který je to vlastně všechno, vlastně všechny ty data shromažďuje. Ale to říká i generál už před ním, už jak byl třeba zpátky Snowden 2013, vlastně nebyl taky nějaký pětihvězdičkový generál, na základě 9-11 z roku 2001 oni měli prostě jako fakt neomezený možnosti sbírat data všech vzhledem k teroristickému útoku a to nebylo přesně definovaný, který zrovna ty data budou potřebovat. Jo, pak vlastně na základě těchto tak vlastně začali sbírat to, ten program PRISM, že vlastně se NSA domluvila se všema Big Tech, Facebook, Google a začali tam vlastně sbírat všechny data, že to byl program, to vlastně ten Snowden vlastně udělal. Takže oni doopravdy sbírají všechny data. Samozřejmě, co oni potom s tím dělají, to je na vás, nebo národní politiky se můžou také vytvářet. Další věc je, když chcou třeba kontrolovat lidi, tak nepotřebují na jednu stranu ani tolik dat. Stačí, když tam pošlou nějakou frekvenci třeba na 15 hercích, jo, nebo jo, to můžou poslat, to jsou dlouhé vlny a to můžou modulovat a můžou takhle měnit lidi. Takže těch možností je opravdu víc. A dneska ještě je to i to, jak vlastně ta technologie modeluje jako přírodu, tak vlastně víme, že naše genetická informace uloží strašně moc dat. Jo, tak kdybyste si vzali, myslím, knížky a dali jednu na druhou, tak to dosáhne až na měsíc nebo něco takového. Jo, takže oni vlastně, to je vlastně, že to je hodně sobě fraktálně ty data uloženy. Jo, takže oni to dneska vlastně také i ty data ukládají jako o nás, jo, že to NSA, ta Národní bezpečnostní agentura je o 15 let dopředu s těma technologiemi, které vlastně jako používá, tak je to i vlastně to úložiště dat. Takže oni fakt je třeba se na to dělat trošku jinou optikou, než to, co nám vlastně ty počítače dneska jako dávají. To musím říct, protože to je velmi důležité, protože ta technologie v rámci systému PRISM, tak to je to, co právě chci teď zmínit, protože v poslanecké sněmovně ležela novela v roce 2017, myslím, že to bylo 16 nebo 17, novela telekomunikačních zákonů, která sice nebyla přijatá, byla přijatá po částech, jak oni to dělají, když něco neprojde v celku, tak oni to jaksi rozdrobí do těch zákonů, dají tomu různé přílepky k těm různým zákonům a tak dále a v podstatě to potom složí tu mozaiku toho zákona, který neprošel v celku, tak oni to rozdrolí do různých částí a projde to také. A tato novela
telekomunikačních zákonů podle návrhu ministerstva obrany dala vojenské kontrarozvědce tehdy neuvěřitelné pravomoci. Třeba bez souhlasu soudu by mohla vojenská tajná služba hromadně sbírat veškerá data o českých občanech a našich komunikacích. Tu informaci přinesl dokonce i Dnes, běželo to na mainstreamu. Týkalo by se to sběru a shromažďování veškerých našich e-mailů, které odešleme ze svých zařízení. Dále mělo docházet ke sběru všech SMSek, SMS zpráv odeslaných z mobilních zařízení, operátoři mobilních sítí a poskytovatele internetu by byli povinni do svých sítí nainstalovat takzvané black boxy, respektive černé schrámky, které by archivovaly veškeré protékající data a následně je potom třídili pomocí algoritmu na takzvané big data, což je nové odvětví v IT, které se zabývá hromadným zpracováním obrovských dat. Mělo by tedy jít o stejný systém špehování občanů, které probíhá ve Spojených státech v rámci těch programů X-Key Score a Prism, které odhalil Edward Snowden. Mimochodem, v rámci toho projektu PRISM americké tajné služby využívaly soukromých e-mailových zpráv, videokonferencí a dalších osobních materiálů z internetu ke špionážním účelům. A tady je velmi zajímavé, že sběr dat a jejich analýzu by měla zajišťovat infrastruktura americké firmy Oracle, která spolupracuje s americkou agenturou pro národní bezpečnost, NSA, kterou si zmínil, na realizaci toho programu X-Key Score a PRISM ve Spojených státech. Mimochodem ředitel Oracle je Larry Larison, mám takový pocit. Jo, ale to jsou v podstatě věci, které se nás bezprostředně týkají, protože ta novela, nevím přesně, jaké její části prošly, ale vím, že se právě mohou oni vlámat do českých schránek typu Seznam, Tiskali, Volný a tak dále, znám Bakalo servery, že a tak dále. V Gmailem to mají trošičku složitější, s ProtonMailem to vůbec nebudeme řešit, protože ten je šifrovaný, ale v podstatě oni mají ty možnosti stejně jako sledovat naše SMS zprávy. To znamená, že ta novela prošla po kouscích a rozmělněná, rozdrolená do různých přílepků k zákonům jiného charakteru, než byla právě tato novela telekomunikační v celku. Takže to se nás opravdu bezprostředně týká, to, co jsi tu řekl. Jo, jako určitě. Ono i, protože většina té trafik té komunikace jde přes americký servery, takže třeba když napíšu ze seznamu e-mail, tak třeba občas píšu na Google nebo na Gmail, teda, pardon. No, takže oni vlastně mají IT data z těchto vlastně dalších jako podružných nebo národních jako domén. Jo. Tom, jako, oni fakt ty data i dokážou rozanalyzovat, jo, že aj, já si myslím, že není nic doopravdy secure. Když vlastně, že to je jenom taková fáma, i ten, já sice taky používám ProtonMail, že tím se člověk jako odstraní nějakých 99% všech možných to, ale já si myslím, že to furt 1%, jsme tam furt všichni vulnerable. No, oni chtějí právě dešifrovat ten WhatsApp, to běželo také na iDnesu, z hrozby proti terorismu, to je taková běžná taktika, kdy nechají nejprve do Evropy naběhnout miliony a miliony muslimů, islamistů, teroristů a potom najednou chtějí začít špehovat všechny Evropany z hrozby kvůli terorismu. Jo? To znamená princip otrávené studně. Otrávíme studnu a potom vymyslíme lék na její odtravnění, to znamená, aby ta voda byla zpět pitnou. A to též je něco podobného s tím WhatsAppem, to znamená, že tak to oni vlastně postupují. Ono vlastně i ten Snowden řekl, že vlastně jak potom 2001, potom 9-11, jak všichni, jako všechny data se sbírali, jak to vyřešit ten terorismus, tak to vlastně se zjistilo, že to vlastně nepomohlo vůbec. Jo? Že vlastně tradičníma metodama, vlastně jaký se používají do té doby, se stejně vlastně 99,99 útoků našlo už předtím, jo? Že vlastně veškerá ta analýza dat nebyla k tomu vlastně ani potřeba. Jo? Že to bylo vyloženě o tom našem soukromí a o té invazi do toho lidského soukromí, co se děje dneska s covidem a vlastně v další vlně. Tak, další dotaz. Luděk píše, super, děkuji moc za tyto informace, jste borci. Prosím, můžu ještě dotaz. Dá se nějakým jednoduchým způsobem zjistit, jestli mě někdo šmíruje připojením přes data? To, co jsem teď slyšel, je pro mě celkem šok, hovoří o minulém našem pořadu. Díky za info, Luděk. Tvoje reakce, Rudo, je takové zjištění nějaké user-friendly řešení pro to? Jestli mě někdo špicuje, tak to mám hodněkrát potvrzený, třeba nejčastěji od Facebooku, já už tam třeba vůbec nemůžu ani jít. Facebook dělá to, že vlastně do vašeho prohlížeče si uloží hodně dat, takzvaný jako sessions ID, to je vlastně
ta momentální, že to okno, ten tabulár, co máte otevřený, aby se vám ty stránky načítaly rychle. Takže to nejsou cookies, to je něco jiného. To je to stejný v podstatě. Jo, to jsou v podstatě cookies, byla první vlna a pak to byl session ID, protože ty cookies bylo víc a víc, takže pak každý člověk má svý session ID a to je držený už mimo vlastně i váš počítač, jo, takže se to vzdáleně jako namontuje i do vás, takže to jsou taky vylepšený cookies, jo. Jo, že už je to personifikovaný, vyložený na vás a tam si to všechno ukládá, takže on to pak ten Facebook všechno tam hodí k vám na počítač, jo, a v tom už se to třeba váží, nebo má 50 mega, jo, a v tom můžete mít už, to už jsou prostě skripty, které vlastně můžete tahat z jiných oken, jiný hesla v tom prohlížeči, jo, to je prostě jako trojské kůň, když to řeknu. A v podstatě, když je HTTPS, to znamená šifrované připojení HTTPS, to na to nemá vliv, i tak mohou dešifrovat v podstatě ta hesla. Jo, jako je to o trošku složitější, ale prostě ty technologie tam jsou a je to možné. Mně se to také stalo, že mě třeba ukradli jako z ProtonMailu zrovna tu session ID, že já jsem pak musel měnit vlastně heslo a přišel jsem o všechny e-maily, co jsem tam měl zaheslované. Jo, a to bylo přes Facebook. Dobrá, a lze tady nějak zjistit efektivně, jestli opravdu dochází k nějaké podobné sledovací akci, procesu? Tak to právě i ten NSA generál řekl tak, když neděláte nic špatně, tak se nemáte čeho bát. Ale což je chyba, jako měl by se o tom rozhodně víc jako mluvit. Jo? Já bych to spíš možná trošku modifikoval, když oni sledují špatně, tak se o tom dozvíme. Když tu svoji práci dělají oni dobře v rámci toho sledování, tak se o tom nikdy nedozvíme. To je právě to, že ten Snowden to jako řekl a tím pádem otevřel tu pandořinu skřínku a hodně lidí vlastně v tom NSA si i uvědomilo, vlastně na čem pracuje, jo, a začalo se to měnit, jo. A to je vlastně jako proto chcou některý lidi ho nominovat na Nobelovu cenu, jo, protože on vlastně pomohl tohle, aby se trošku stalo dřív než třeba později. Tak poslední dotaz, než půjdeme k našemu hlavnímu tématu, zdravíme také Martina do Anglie, také Ludmilu Zbořilovou, posíláme srdečné pozdravy. Dále paní Božena píše, dobrý večer, letos nám vyměnili v bytě 6 kusů měřičů odečet na dálku, rovnou si je naprogramovali v PC, nikoho se nikdo na nic neptal, prostě rozhodli na měření tepla. Jak je možné je odrušit? Děkuji moc za vaše vysílání a vše, co pro nás děláte a přeji pohodové dny ve zdraví, Božena. Jak je možné v takových případech postupovat, vyrušit, asi není řešení, protože tam jen jeden signál v podstatě překryješ jiným signálem, takže to bude ještě dvojnásobně silnější a horší. Jak postupovat v takovém případě? Já vím, že jeden doktor z Německa měl metodu právě na ty smart metry takovou, že Německo se tomu říkal jako kladivo, jo, hammer nebo něco takového. A tam platil, že to prostě jako ten, nikomu to nedoporučujeme, že ten prostě smart meter někdo rozbil, jo, a oni ho takhle vyměnili třikrát a potom, když už byl po třetí rozbitý, tak už pak tam dali ten analog. Aha. A ten už se nerozbil. Ano. Jo, takže tomu říkají německou hammer metoda. Nicméně rozbít kladivem rozhodně je to metoda, kterou nedoporučujeme v rámci těch měřáků, to je jenom, co se odehrálo v Německu. Tak. Ano, to je pro zábavné pořadče. A jinak odstínit, jako můžete kolem toho udělat nějakou Faradayovu klec a prostě něco takového. No. Takže určitě je lepší to tam nenainstalovat. No. To je jako domluvit se, jako kdo provozuje ten byt nebo ten měřák a nějak to řešit jako legálně. No. Tak pojďme na to naše hlavní téma, které máme v programu napsané, abychom se skutečně do tohoto pořadu vešli, protože přece jenom objem těch informací nebude malý. A my to samozřejmě rozčleníme do kapitol na kanále YouTube v rámci jednotlivých sekcí, takže můžete si potom, milí posluchači, i kliknout na to, co vás přesně zajímá. Pojďme k našemu insiderovi z Google jménem Jordi Rose. Jordi Rose totiž přišel s revoluční myšlenkou, tedy revoluční pro běžnou veřejnost, protože v určité části vědeckých kruhů vědecké obce to vůbec není revoluční. Ale on tvrdí, Jordi Rose, že dokáže postavit lidskou duši. To přináší stále dokola opakovanou otázku, do jaké míry si vědci mohou hrát na Boha. A to už ani nehovoříme o etickém rozměru, který tato bádání otvírají. Nicméně celý ten jeho koncept, ze kterého si Google patentuje mnoho výzkumů, staví na tom, že každý člověk
má unikátní frekvenci, stejně jako třeba otisk prstů anebo DNA. Nejprve si prozraďme nebo objasněme, o jakou unikátní frekvenci se jedná. Co vlastně Jordi Rose uvádí k tomuto objevu nebo jak k tomu dospěl? Tak Jordi Rose je z Google z D-Wave, takže on je takový mluvčí frontman vlastně kvantových počítačů, co se kolem nich děje za posledních, já nevím, 5-10 let. Je tam hodně známý. Já jsem s ním viděl pár, nebo už jako videí i dřív a prostě tak sleduju. A on vlastně, oni mají teďka Google nejpokročilejší kvantový počítač, jeden z nejpokročilejších, který, nebo jediný, který je dán i ke komerčním účelům. Jo. Takže uh-huh. Oni tam mají interface, na který se může každý ajťák jako připojit a řešit tam třeba svůj semestrální projekt. Jo. Takže Google dává takovou možnost. Je to, abyste si představili, je to počítač, který dokáže v reálném čase pracovat s milionem proměných. Jo. To je vlastně to pro klasické počítače, to je jako matematický problém, jo, že musíte milion násobit 999999 a permutace z těch čísel a pak hledat optimální jako řešení a jenom se do toho započítat. Jo. A ty kvantové počítače fungují právě v absolutní nule a oni tam prostě pak dostanou nějaký stup a to je většinou z 95-7% správná odpověď a ty 3% ještě vlastně potom dají na nějaký cloudový počítač a tím pádem vlastně vám dají celku v reálném čase přesný řešení. Jo, to je taková symbioza těch klasických a kvantových počítačů. On co dělá, tak oni vlastně, a to souvisí s tou, jak říká, s tou biorezonancí, že každý člověk má svou unikátní biorezonanční frekvenci, což je vlastně jak otisk prstu, každý člověk se také dá jako najít v tom matrixu něco, je to stejné, jako když chcete zavolat nějaký mobilní číslo, že jo, znáte mobilní číslo, tak zavoláte a on vám někde zazvoní ten mobil, že jo, nebo cizí mobil, na který voláte. A takhle vlastně se dá vzdáleně zavolat i něčí DNA, jo. Když mají vlastně váš vzorek, vlastně vaší DNA, který jim můžete dát přes test, nebo prostě jak se dávají děti malý kapičku krve, tak oni vám vždycky řeknou, a to je jenom kapička krve, to nic, to je jenom tak štipne. Jo, ale oni dělají prostě velkou databázi. Dneska se to právě převádí do biobig data, jo, že jsou to biologické data nás všech a to třeba hodně v tom jede Amazon. Jo, ten má jednu z největších databází v Americe a jo, tak to je. A mají kolem toho taky Black Ops, jako černý operace a to právě souvisí taky tady s tím hraní si na Boha. A souvisí to právě s těmi genetickými testy, jak oni dělají, třeba jak lidem nabízejí ty databáze, že si mohou udělat svoji genealogii a tak dále. Samozřejmě oni to prodávají, že to je dobrá věc, že si člověk může jako vytrsovat svého předka, který žil třeba 200 000 let zpátky, no. Takže vlastně tím vlastně se zjistí úplně jiný jako jiná historie, jak to bylo, jo, takže to má určitý jako, je to mince o dvou stranách, jo. Jedna je dobrá, jedna není dobrá, jo. A je potřeba o tom mluvit a dát to těm lidem tu možnost, aby oni se sami rozhodli, jo, protože ten Google s tím D-Wave to už dělá jako delší dobu, že to jde v podstatě ke vzdálenému monitorování jako lidí, jo. Jde to třeba k patentu z roku 1974, který, já se tady podívám, to je US 395-1134A, jo, a to je vlastně patent, který vás dokáže vzdáleně monitorovat a měnit vaše myšlenky. Jo. To se vlastně propojuje s tím, že každý z nás máme určitou lidskou auru, bychom to nazvali. Aura je určité energetické pole kolem nás a záleží na nastavení našeho těla, myšlenek, emocí. A to všechno dává dohromady elektrické impulzy, které obtékají celým naším tělem kolem nás, srší kolem nás a v podstatě tu auru vytvářejí. Každý tu svou auru má trochu jinou a záleží na citlivosti jedince, do jaké míry je schopný tu auru zachytit a vnímat. Známe to, nikdo na nás šíří pozitivní vibrace, pozitivní energii, k jinému se stačí jenom přiblížit a máme tak
takový nepříjemný pocit a nedokážeme ani pořádně vysvětlit, z čeho ten nepříjemný pocit pramení. Nemá to žádnou logickou, racionální podstatu, ale prostě máme nepříjemný pocit. To všechno je energie, aury, obtékající naše tělo kolem našeho těla pomocí elektrických impulzů. A Jordi Rose v podstatě tvrdí, že je možné tuto auru změřit a vyčíslit na intenzitu elektrických impulzů a frekvence, že to je v podstatě naše aura, naše energie, náš unikátní frekvenční základ a to je vlastně to, o čem Jordi Rose hovoří, že vlastně každý máme svou unikátní frekvenci míněno, každý máme svou unikátní změřitelnou auru. Je to tak, on si to doopravdy myslí a dokonce vlastně říká, že si myslí, že může postavit duši a říká, jak to udělat. Jo. A on říká, že vlastně udělá kopii vás. Jo. Ze všema svýma neuronsynapsema, co máte v mozku, že udělá v podstatě váš kognitivní model vašeho myšlení, které je do 7 vektorů. Jo, že vlastně všechny emoce, strachu, ty nejdůležitější, a také si vás zmapuje. Až vlastně vás začne predikovat a vlastně dochází takzvané myšlenkové soutěži, že se hraje o to, která vlastně myšlenka vyhraje, si ta umělá, nebo ta, která vlastně vám primárně jako patří. Jo, oni jsou hodně třeba blízko u sebe, protože ten kognitivní model vás se snaží fakt jako úplně přesně jako vyladit. A když vlastně má také ten dobrý kognitivní model, tak hraje tu myšlenkovou soutěž a to je vlastně ta kopie té vaší myslí, psyché, o které mluví ten Jordi Rose. A když má tuhle kopii, tak říká, kopie je proces. A dokonce říká, že proces je nesmrtelný stejně jako vaše duše. Což je vlastně taky podle mě zajímavý, že to neříká žádný biskup, ale říká to borec z Google, co dělá kvantový počítač. Jo, takže on pak říká, že vlastně tu duši, když má, tak vlastně s ňou, nebo tu kopii, já si myslím osobně, že ne úplně se ta duše dá chytnout, ale dá se jako určitě s tím dělat jako neplechy. A když má tu duši, tak vlastně může pak vytvořit simulaci. Jo? A vlastně říká, že může vytvořit simulaci pekla, nebe, že to je jenom simulace, jo? To jsou nějaký elektro, nějaký impulzy. Nějaký, jo? Takže vlastně náš svět je vlastně taková taky jako matrix, jo? Akorát to nějak vnímáme. Je to vibrace, energie, frekvence. Takže on vlastně to říká lidem úplně jako natvrdo, jo? Že chce prostě udělat tady umělou realitu v realitě a chce si vlastně tam jako vytvářet svoje nějaké jako hraní si na Boha. Což vlastně si myslím, že o tomhle by se mělo jako mluvit. Ono to je zpátky jako k té signální inteligenci, což vlastně je vývoj taky od druhé světové války. Zůstaňme u té biorezonanční frekvence toho signálu aury, která obtéká kolem našeho těla. Tohle je velmi převratné zjištění, protože ho lze lehce využít a zneužít pro účely technologické přepahy vlád, které mají exkluzivní přístup k těmto prvotním objevům a mohou si tak zajistit svou mocenskou dominanci, superioraci v podstatě na věky. A to třeba tím, že díky této unikátní frekvenci, kterou přístroje zatím dokážou jenom změřit, není daleko doba, než bude možné díky této unikátní frekvenci, biofrekvenci, kterou máme každý jinou, něco jako otisk prstů nebo naše DNA, tak budou moci vybrat z davu konkrétní osobu a na tu zaměřit energetický paprsek. Nebo se pletu? To už dělají teďka, když se jim jako někdo nehodí a dělají to právě, že už nepotřebují ten čip, jo. Že má jenom vlastně tu vaši biologickou informaci. Jo, takže to už jako se děje už právě jako já nevím, 10-15 let určitě. Jo, takže je to, oni jak to dali ty kvantový jako počítače a proběhlo třeba digitalizace HARPu 2013, tak to převzala hodně umělá inteligence a tohle se stalo noční můrou hodně třeba v Hongkongu. Jo. To jsou velké protesty, kdy už třeba v roce 2019 tam už studenti, jako je letos, hodně se ztratilo, tam se lidi ztrácí jako v postovkách. Jo, a tak někdo by mohl namítat, že to je právě tou totalitní vládou, která tam panuje v rámci Číny. No, jako je to tak, no, to je právě taková ta
totální vláda napojená právě na telekomunikační sítě Huawei a je to vlastně o tom takeover převzetí moci na celém jako světě. No. Takže to s tím jako souvisí ty věci, protože Amerika, ta špatná, dala vlastně jako Biden a ty dali vlastně ty technologie přímo jako těm Číňanům, takže oni jako dělají jenom to, co oni chcou, jako Čína co chce. My tady hovoříme o technologii biofrekvenční rezonance, díky které je možné vyslat energeticky zaměřenou frekvenci na danou osobu a tím ji třeba zneškodnit nebo nervově paralyzovat nebo třeba vyslat rušivé signály do jejího mozku. No to všechno zní jako totální fantasmagorie, ale do popisu pořadu, milí posluchači, na kanále YouTube jsem umístil patenty Google, který si tyto výzkumy ovládání manipulace mozku znehybnění, ovlivněním nervové soustavy a tak dále patentuje. Vážně podívejte se na to, milí posluchači, to je vážně jako úplně jiný svět a skutečně vám to vyrazí dech a praští to s vámi o podlahu a naprosto vás překvapí, co všechno se zkoumá, třeba jak nasimulovat zvuk do hlavy určité osoby vyzařovanými mikrovlnami do sluchového kortexu, analýzy mozkových vln a ovlivnění mozkové činnosti. Google má třeba patent na přístroj a metodu pro dálkovou kontrolu a změnu mozkových vln, potom třeba patent pro systém a metody sluchových podprahových zpráv, třeba přes vyslanou frekvenci zakódovanou například do digitálního vysílání televize, rádia a tak dále. A potom tu třeba mají zařízení pro reprodukci hlasových informací podprahovou technikou. Prostě to je totálně jiný svět. Většina z nás nemá ani tušení, co všechno si Google patentuje. Takže opravdu, milí posluchači, proklikejte si ty všechny odkazy, které máte v popisu pořadu na kanále YouTube, je to velmi důležité. Ty věci existují, jsou reálné, nic oficiálnějšího než Google patenty nemůže být. Takže myslíš, že není daleko doba, abychom se vrátili k našemu tématu, kdy bude možné nějakým přístrojem podle unikátní frekvence, té biofrekvence, rezonance, aury, řekněme, vyhledat konkrétní osobu v davu a tu potom dálkově ovládat nebo nějakým způsobem ovlivňovat? Já si myslím, že se to děje, akorát, že lidi si myslí, že mně by se to zrovna nestalo. A jde to právě k tomu patentu z toho roku 1976, který už vlastně je to ten patent US 395.1.1.3.4 a je to přístroj a metoda pro dálkovou kontrolu a změnu mozkových vln. Jo, to je vlastně vzdálený kontrola a změnění vašich myšlenek, jo. A co se stalo za těch 45 let, jo, jako dneska, jak jsou ty technologie. Když jdu ještě jako zpátky v čase, třeba kdy vlastně, jak to říká o tom podprahovým vnímání a ty zvuky do hlavy, to jde ke druhé světové válce, kdy vlastně lidi, co dělali u radaru, tak když prošli určitým tím mikrovlnným paprskem, tak měli jako šelesty různý zvuky v hlavě. Jo, takže to jim dalo vlastně nějakou motivaci k tomu, aby to dál zjišťovali a pak vlastně vzniklo to Freyovo slyšení nebo mikrovlnné slyšení a dneska je to právě s tím patentem pro to podprahové vnímání třeba použito v obchodních řetězcích. Všichni chodíme občas do obchodu, pokud nám ho nezavřou. A tam většinou v těch prodejních zónách jsou slyšet různý takové melodie, že jo. A právě do těch melodií se může dát podprahová modulovaná zpráva, jo, která může mít třeba v sobě kup zboží v akci, nekrať, nakupuj často a hodně, jo, vem si úvěr, jo, nepýtej se. Jo, a my to vlastně neslyšíme, protože to je vlastně mimo ten rozsah toho našeho ucha, ale ten mozek vlastně to vnímá, ten signál, jo, co k němu jako dojde. On vlastně, a i když třeba se díváme očima nebo slyšíme ušima, tak my, když se díváme těma očima, tak v hlavě nemáme nějaký maňáskový divadlo a tam si to jako ten mozek, jako, jo, to tak jako ten mozek také nemyslí. Ten mozek prostě přijde tím nervem, přijde nějaký signál a on ho nějak dekoduje a my to pak jako vidíme jako obraz. Jo. A takhle se to dá dělat právě i vzdáleně. Jo, že vlastně, když nám někdo odchytne tu frekvenci té myšlenky,
tak ju vlastně může dát přes bezdrátový zařízení nebo přes kabel poslat do nějakého datového centra a tam se to může právě nasadit na ten kognitivní model nebo různý jsou tam knihovny právě už předefinovaných právě signálů, jaký by z toho mohl být výstup. Jo, to je něco jako, když to řeknu jednoduše, máte galerii třeba obrázku, jo, a pak pošlete nějaký podobný obrázek a ono vám vyjde a pak vlastně na základě toho inputu vlastně můžete vidět i to, co vidí ten člověk vzdáleně, nebo můžete slyšet to, co ten člověk slyší a všechno je to vzdáleně. Jo. Samozřejmě to jde právě z toho 50 letou historii za těch 50 let, takže kde to vlastně dneska je, je to v tom, co jsme tak jako zjistili, nebo co jsme studovali, nebo se k nám dostalo, že oni vlastně modelují celý svět, všechno kolem nás, jo. Že vlastně vytváří simulace celého našeho reálného světa a vlastně také predikují pak národy a celý, jo, protože už je tam ta rychlost a ty kvantové počítače to, tomu dávají teďka úplně korunu a mění to prostě kvantově, jo. A jde to, aby vlastně ty lidi to taky udělali a jako přichystali se tady jako duševně nebo psychicky na tady tyhle změny, jo, že už to jako prostě jde. Oni ty počítače jako takový, oni dokážou vlastně, tam je takzvaná super, ježiš, kam to vypadlo, že vlastně ty počítače fungují v absolutní nule a tím pádem ten signál tam jako přijde a oni můžou pak s ním dál pracovat a je to superkonduktivita, jo. To je vlastně ta věc, že tím vlastně vzniká úplně i nová generace počítačů, jo, že tam nedochází ke změně nebo k vytáření tepla, že nedochází k tomu, že ty elektrony se jeden od druhého jako tříští a tím pádem vzniká to teplo a tím, když vlastně ta superkonduktivita, tak ty elektrony jdou v toku a nenaráží do sebe, takže vzniká úplně nová architektura počítačů a tím vlastně i zvýšený výkon. Takže to, když se díváme do toho, jak vlastně myslí NSA a oni tyto technologie mají, takže oni používají úplně jiný set počítačů, jo, kvantových a i těch vlastně klasických, ale založený na té superkonduktivitě. A to se dá docílit i při další patent, když to dá, já se teďka nevybavím, ale klidně ho dáme do informací, kde vlastně za pokové teploty tohle superkonduktivity se dá docílit nejenom u absolutní nuly, jak je to u těch kvantových počítačů v případě celého toho D-Wave. Takže já si myslím, že ono je vážně dobré se zabývat myšlenkami, které zpočátku mohou vypadat jako naprosto scestné, ale může z nich vzejít nějaký nápad. Jedna z takových myšlenek je, že žijeme v hologramu. Co když všechno, co jsme kdy udělali nebo uděláme, je pouze produktem vysoce vyspělého počítače programu. Každý vztah, každá myšlenka, každý pocit jsou třeba generované bankami superpočítačů. A to neříkám já, to netvrdím já. S touto fascinující teorií totiž přišel poprvé Nick Bostrom, profesor fakulty filozofie na Oxfordské univerzitě. A ten Nick Bostrom je ještě zakládajícím ředitelem Institutu budoucnosti lidstva a programu dopadů budoucích technologií. Jo. A to neřekl nejenom Nick Bostrom, ale i Richie Terrill, ředitel Centra pro evoluční výpočty a automatizovaný design laboratoří proudového pohonu NASA. A ten Richie Terrill tvrdí, že právě teď nejrychlejší superpočítače provádějí výpočty dvojnásobnou rychlostí lidského mozku. A když si vezmeme Moorův zákon, který v podstatě říká, že výkon počítačů se každé dva roky zdvojnásobuje, tak nám vyjde, že tyto superpočítače budou během 10 let schopné spočítat celý lidský život, dlouhý 80 let, včetně všech myšlenek, které nás během toho života napadly. Tak těm počítačům bude tohle trvat spočítat zhruba měsíc. A v kvantové mechanice nemají částice konečný stav, dokud nedojde k jejich pozorování. A právě jedno z možných vysvětlení by mohlo právě být, že žijeme uvnitř simulace hologramu a vidíme pouze to, co potřebujeme vidět v danou chvíli.
A kdybychom žili v nějaké simulaci nebo hologramu, kde se třeba něco pokazilo, nebo tvůrcům programu něco uniklo a vlivem toho jsme byli stvoření, protože naše existence třeba nebyla zahrnutá do toho skriptu simulace, jo, toho původního programu. Je to opravdu hodně odvážná teorie, ale sem tam je dobré se nad něčím podobným zamyslet, protože to tvrdí i renomovaní vědci a profesoři. Zmínil jsem Nicka Bostrona, profesora fakulty filozofie na Oxfordské univerzitě, nebo také Richie Terrilla, ředitel Centra pro evoluční výpočty a automatizovaný design laboratoří proudového pohonu NASA. Čili těmito teoriemi se zabývají i renomovaní vědci a fyzici. To není jenom, že bychom si tady něco vymýšleli a tak dál. Je to tak, ono vlastně i srdce právě je taky takový v podstatě kvantový nebo jako stroj. Jo. My jsme vlastně hodně vyspělý kvantový počítač, co má duši, jo, když to řeknu jinými slovy, jo, protože my tam vlastně v tom srdci se všechno zastaví na jednu chvíli. Stejně tak, jak v tom kvantovém počítači, aby mohlo něco jako vypočítat a tam něco udělat. No, takže to je fakt dneska, co dostáváme do toho, že žijeme vlastně simulovanou realitu, která se jako kdyby přes ty různý jako počítače kvantový se ty nám jako úplně dává jako zrcadlo, aby jsme viděli sami sebe. Jo, takže to je prostě ta singularita té dnešní doby. Jo, máme to vidět i třeba jsou patent 50 US 52 1 1 1 2 9, to je zase injekce implantovatelný transportér pro identifikaci, to je z roku 1991. Jo, takže oni vlastně vám dají nějaký transportér do těla a vás můžou pak injekčně takhle sledovat už. Jo. Zase to je další jako možnost, jak vám něco zaníst do těla a něco tam ten transportér něco dělá, někam se dostane nějaký místo, jo, nějaký specifický ve vašem těle a může vlastně tam se dostat do určité tkáně, který má na programě, se tam dostal. A potom to vlastně se různě propojuje. Jo, a i s těma nanočásticema, co jsou dneska v tom hydrogelu, v těch covid vakcínách, je to právě, jak říká ten Schwab z toho ekonomického fóra, je to o tom, ano, on je zastánce toho transhumanismu. A Schwab byl, že jo, student Henryho Kissingera, který chtěl 50% lidí vyhubit. Že? Takže jako v tom jsou různý ty, jako já si myslím, že tady je hodně právě s tím přílivem těch patentů, jak se to vlastně dostává mezi ty lidi, tak je tady místo pro každýho, jo. Že vlastně je 7 miliard, není vůbec nějaký enormní číslo a když jsou ty zdroje efektně řízeny, tak si myslím, že můžeme být všichni v klidu. Takže v dnešní době to trošku aj dostat klid těm jako lidem, jo, že aby neměli jenom takovou jako sadu těch, jako, co se na ně valí, ale aby byla i prostě ta druhá strana mince a lidi si to začali dávat všechno jako nějak dohromady. Protože chápu, když třeba je další patent z Číny, který je vlastně dělá to, jo, teďka, že to je metoda systém pro eliminaci bojové síly nepřátelského bojovníka pomocí elektromagnetické vlny. Jo, to je patent CN 10 66 432 87 A. Jo, takže Čína právě poslední roky hodně dohání tu Ameriku a proto vlastně ta Amerika hodně těch patentů zveřejnila. Sice to nedělá do hlavních médií, protože hlavní média většinou o těchto věcech nechcou, neinformují. A dělá to přes různý jako servery, které jsou třeba zaměření na militární věci nebo na vojenské věci. Hodně kolem třeba NASA, Navy, jako americké námořnictvo. Ty dělali udělali hodně práce a jim za posledních 70 let je potřeba dát velký dík za to, co vlastně udělali, že udělali vlastně to, co se dneska jako děje, jako třeba když řeknu s QAnon, to už bylo naplánovaný v 50. letech a oni tomu říkali deplan. To bylo to klíčový jako slovo, pod kterým to vlastně viděli jenom ti zasvěcený osobnosti. Teďka už o tom můžeme mluvit, ale jo, takže to jsou tyhle, pak samozřejmě tyhle patenty, jako když začnete ty patenty hledat, tak vám se odkryje, to jsou tisíce patentů, jo,
který se různě řadí jako do různých kapitol. Pak je tam třeba patent pro monitorování hloubky spánku, jo. Takže to je patent CN 10 76 47 84 7, a to vám vlastně monitoruje jako vlastně vaše alfa nebo vaše vlny během spánku, já nevím, jestli jsou taková alfa, beta, nebo jsem zapomněl. A každopádně vás to monitoruje a zase se to někam posílá, takže si to pamatuje i vaše myšlenky. Takže jsou vylepšeny a i vlastně těmhle věcem se nedá moc jako uniknout, když vám to vyždí do hlavy a hraje to s váma myšlenkovou soutěž. Takže potom vlastně jak to zastavit, samozřejmě vy jako kvantový počítač, když se na to díváte z toho nedokonalší verze, když se na to díváme z toho fyzického světa, který, nebo když se na to díváte z pohledu, že jste duše, nebo jak chcete, to je v celku jedno, tak samozřejmě můžete vlastně se rozhodnout, jakou stranou chcete jít, a když se vlastně tohle pochopí hodně lidí na světě, tak se může stát právě ten kvantový skok, že v naší realitě se nic nestane lineárně. Jo. Že když jdete aj na tu kvantovou délku, jo, nebo plánkovou délku, tak to je nějakých 10 na minus 37 metru a potom už vlastně neexistuje naše fyzikální realita, jakou známe. A tam to není jako, že by to bylo jako spojitý, ale to je diskrétní, tam jsou takový skoky, jako schody, takže máte vždycky ten tak kvantová délka, to je minimum energie, jak se to tady vlastně jako, to je stavební blok vlastně celého našeho vesmíru, jo, a ten má určitou velikost a tím pádem to není jako lineární, že by to bylo jako nějaká přímka, ale to právě po těch skokech, skocích, pardon. Jo, takže vlastně to stejné se dá aplikovat k vlastně tomu vědomí těch lidí, když se dostatečně lidi jako pochopí, co se děje, tak může právě dojít tomu kvantovýho skoku a lidi najednou začnou jinak myslet. Jo. Přesně tak, to je to, co tvrdím, že je potřeba mít ten informační náskok, abychom mohli těm hrozbám čelit, protože třeba když se bavíme o těch Google patentech, a já opět nabádám vás, milí posluchači, proklikejte si je, přečtěte si je, protože budete opravdu zírat. A mimochodem na to ovládání na dálku má Google také patent, konkrétně přístroj a metodu pro dálkovou kontrolu a změnu mozkových vln. Já tady přečtu ten abstrakt mimochodem toho jednoho patentu, jo. Od Google. Všechno si můžete samozřejmě, jak říkám, rozkliknout v popisu pořadu pod jednotlivými odkazy na YouTube. Takže zařízení a způsob snímání mozkových vln v poloze vzdálené od subjektu, přičemž elektromagnetické signály různých frekvencí jsou současně přenášené do mozku subjektu, ve kterém signály vzájemně interferují za vzniku vlnového průběhu, který je modulovaný mozkovými vlnami subjektu. Interferenční vlnová křivka, která je reprezentativní pro aktivitu mozkových vln, je mozkem znovu přenášena do přijímače, kde je demodulovaná a zesílená. Demodulovaný průběh té křivky je poté zobrazený pro vizuální prohlížení a směrovaný do počítače pro další zpracování a analýzu. Demodulovaný tvar vlny lze také použít k produkci kompenzačního signálu, který je přenášený zpět do mozku, aby došlo k požadované změně elektrické aktivity. Konec citace. Třeba ten kompenzační signál v podstatě vyruší ty původní originální myšlenky, naše myšlenky, a přenese tam myšlenky z toho takzvaného kompenzačního signálu, jak oni tady hezky píšou krásně, aby došlo k požadované změně elektrické aktivity. Což je vědecký eufemismus v podstatě, aby nám do mozku implementovali cizí myšlenky, které by přebyly jaksi ty naše myšlenky. Můžeme si tam stáhnout PDF, podívat se na obrázky v rámci toho patentu. Je to naprosto fascinující. Čili je dnes možné v podstatě ovládat subjekty, jak se to píše, čili lidi na dálku, tvarovanými signály frekvenčních paprsků na základě té naší unikátní frekvence, tedy aury, řekněme. Jako je, no. Akorát, když to ten člověk ví, tak s tím může nějak nakládat, ne? Určitě, že o tom neví a přesně. Podlehne a je to pak ta jako apokalypsa, že se dívá jenom do toho mobilu a ten na něho prostě furt vyzařuje nějaký jako vlny a on je s ním, to je závislost, to je jako mobilní závislost, jako jak drogová závislost, tak je jako digitální demence a pak vlastně z toho jsou všechny ty jako věci a
Ty patenty tady jsou a ty jsi to hezky odcitoval, to jako respekt. A říkám, co k tomu dodat, no, jako aby si ty lidi to přečetli, protože s tím souvisí, a i když vás třeba jako monitorujou nebo nějak vás jako se snaží číst, tak můžete mít různý pocity, že vás někdo sleduje, že máte pocit, že vám bolí hlava nebo nějaké jako různý takové pocity, které nejsou ve vás normální a najednou jako přišli teď, jo. Že máte pocit, že jo, je to syntetická telepatie. A chceme zase trošku brzdit, abychom v každém nevyvolávali dojem a obavy, že vás někdo sleduje, že vám vtiskává do paměti nějaké pocity. Je to opravdu prováděné na té individuální bázi, když je to potřeba. Prostě ty technologie tady existují, tak ale abychom v někom třeba neznásobili nebo nezvětšili nějaké, řekněme, nakročení k vyvolání stupně ataky, schizofrenie, bipolární poruchy, afektivní bipolární poruchy a tak dále. To opravdu nechceme. My pouze tady říkáme a opravdu je to ověřitelné tady právě v rámci pomocí těch odkazů, které tu máte v rámci popisu pořadu na kanále YouTube, kde si můžete proklikat ty odkazy. A já jsem tím opravdu unešený a fascinovaný, když mi to poslal. Já když jsem to tady projížděl, tak jsem normálně zůstal s otevřenou čelistí, s otevřenými ústy. To je oficiální věc, to je uvedené přímo v Google, ty všechny odkazy máte v popisu pořadu na kanále YouTube, to je vážně něco neuvěřitelného, ale jaká je ta technologie, která nám dokáže skenovat a číst naše myšlenky, ale hlavně měnit tím, že vytvoří kognitivní model našeho mozku, čili k tomu se už dostáváme, digitální kopii našeho vědomí, naší duše, včetně emocí, pocitů, instinktů, protože v rámci čtení a měnění našich myšlenek to vůbec také není daleko od reality, protože Google tu má také patent na vysílací jednotku, která vysílá modulované elektromagnetické vlnové paprsky do takzvaného lidského přijímače, rozumíme mozku, aby ovlivňovala naše myšlenky, chování, nebo tady mají další patent Google pro analýzu mozkových vln, kdy mohou mozek uvést do stavu přijímání alfa vln nebo téta vln a následně přenášet zvukové zprávy do mozku a tím ovlivňovat naší mysl na té mentální rovině, to znamená pocity děsu, pocity strachu, radosti, jo, cokoliv. Takže oni nám v podstatě můžou zlepšit paměť mozku, mentální soustředěnost. A oni tady dokonce popisují v tom balíčku dekodér formátu MP3, ve kterém jsou nahrané ovládající zvukové zprávy, jo, ty zvuky, kterými nás oni v podstatě budou ovládat. A potom tu mají zvukový dekodér pro demodulaci toho signálu, aby se ten signál skonvertoval do požadované frekvence, kterou bude následně podprahově vyslaný do mozku k ovlivnění mysli. Ten signál, jo. To je opravdu něco fascinujícího. Tohle všechno normálně existuje. Je to oficiální v Google patentech, čili tímto způsobem nám přístroje dokážou měnit myšlenky mentálně, psychicky, energeticky. To je nutné pochopit. To jsou opravdu všechno oficiální patenty. Já opravdu jsem ti úplně unešený, jo. Jako je to tak a řekl jsi to hezky a jenom bych fakt třeba ocitoval jenom toho Tesly, ten to vlastně věděl, tady ty věci, on to používal. A dar mentální síly pochází od Boha nebo božského bytí a pokud soustředíme svou mysl na tuto pravdu, dosáhneme souladu s touto velkou mocí. Jo, my prostě v sobě máme tu moc to sobě jako probudit a sjednotit se. Jo, a v tom je si myslím odkaz dnešní doby hlavní. A je to za všema covidama, za všema, to je jenom začátek, aby v nás něco se probudilo. To stejně i otec kvantové fyziky, Max Planck, řekl, že vědomí vytváří naše fyzickou realitu. Takže to je o tom prostě změnu toho myšlení, že tady nezůstane kámen na kameni. A nemusíme si to představit jako apokalypsu a nic takového. Jo, ani jako nějakou mikronovu, že tady prostě nás slunce, jako kdyby jako zničí svou erupcí energie. Jo, to se dá udělat štít a to vlastně Tesla udělá taky, jo, a to nepustí nic do sebe a vlastně všechno to odstíní. Takže všechny asteroidy a všechno, takže my se fakt dostáváme přes tady ty nervové věci nebo ovládání k těmhle dalším následujícím myšlenkám, kam to vlastně všechno vede. Jo, když celá ta technologie, všechno a proti čemu tady možná potenciálně stojíme, co tady je a co nám ještě jako neřekli a začne se nám to takhle jako vytvářet ten nový obraz toho, co může být, jo, že ta realita nebude už stejná, ať tak nebo tak, jo. Říkám, hodně těch prací je zbytečných a je potřeba
se soustředit na ty nové věci a počítat s tím, že hod to bude prostě jiný, ale nemusí to být špatný. Jo. Že těch... Je pravda, když budeme chtít třeba ovlivňovat naše okolí, pozitivně nějak ty lidi vtáhnout, angažovat, zainteresovat do toho, tak je nutné ty věci podávat jaksi po kouscích a ne to na ně vybalit, protože oni nás opravdu, ti lidé, budou mít za totální psychopaty, pokud si předem neproklikají, nepročtou ty Google patenty, jo. Protože o čem to tady točíme, nějaké ovládání myšlenek na dálku, to je opravdu jak psycho, když to člověk nezná tady ty věci. A já třeba před měsícem, kdyby mě někdo něco takového začal vykládat, tak by si ťukal na čelo, ale opravdu je nutné si ty odkazy projít, protože tohle všechno tady existuje. To je opravdu úplně něco neuvěřitelného, takže je třeba ty informace těm lidem podávat jaksi po kouscích, nasměrovat je třeba na nějaké odkazy, na naše pořady a tak dále, aby si to poslechli, aby si to proklikali, pročetli, hodili si to třeba do translátoru, pokud neumí anglicky, ale ten translátor to překládá strojově a ne příliš v rámci těch výrazů, které tam jsou patrné z toho, abychom to pochopili a porozuměli tomu v celé své šíři, ale přece jenom je nutné to těm lidem podávat po kouscích a ne prostě k ním přijít a říct, hele, oni nás tady sledujou na dálku a dokážou ovlivňovat naší mysl, tak to při nejlepší nás pošlou nikam a při tom horším možná na nás zavolají doktory v bílých pláštích, jo, takže opravdu je nutné nějak postupovat citlivě, když budeme chtít ty informace podávat potom dál, o čem se tady bavíme třeba. Jako jo, ono to, říkám, tyhle patenty jsou z Číny, z Německa, z Ameriky, z Ruska, jo, to vlastně šlo z těch psychologických válek, těch 50. letech, monarch, jo, do monarchů nebo k dalším projektům. A s tím je zainteresovaný hodně DOD, to je Department of Defense, to je ministerstvo obrany, jo, NSA a právě veškeré ty harpy, co byly digitalizovány, právě když v tom roce 2013 byly digitalizovány, tak se udělalo strašně moc nových jako zařízení kolem toho. Jo. Že dřív třeba harp vysílala, myslím, na 3,93 MHz, že vysílala takové jako harby, takové jako furt, jako bum, bum, bum. Ale právě jak se to začalo jako měnit a digitalizovat, tak se to začalo víc využívat a jezdit na více, více těch frekvenčních rozsazích. To je prostě harp a 5G nebo všechny tady ty nové technologie, to je právě založené na tom fázovém poli. Jo, a to jdem zpátky zase do těch 5G antén. Jo, to je vlastně, že mám dneska, dělá to mimo, massive in, massive out, jo, nebo multiple in, multiple out, jako mnohonásobný vstup, mnohonásobný výstup. A to jsou vlastně dneska, začalo to, že to bylo pole, myslím, jeden, nebo pak byly dvě na dvě, jako čtyři antény, pak bylo osm, jako 64 a dneska už je 16 na 16, jo. Takže to je prostě čím dál víc anténa, ty vojenský mají až třeba 100 tisíc, jo. A to jsou v podstatě fakt velký, velký antény, které dokážou dělat jako divy s hodně lidma zároveň a my prostě tady ty fázové anténní pole máme v mobilích a to právě s váma dokáže fakt mluvit s, na několika úrovních, jo. Když máte sobě ještě ty mikročipy, tak oni tam můžou sbírat nějaké jednotky nebo nějaký data o vás. Z těch fakt způsobů je to vlastně ten internet těch věcí a my se dostáváme do toho transhumanismu a to je ten, zase ten šváb a když se na to podíváte, oni plánují do toho roku 2030 a to pak s nástupem nové třídy těch počítačů AI jako který jsou právě založený na té supravodivosti v těch reálných podmínkách nebo v bytových jako místnosti, tak vlastně nedochází k teplu tím pádem a i váš počítač může najednou dosáhat takový neuvěřitelný výkony. Takže fakt je tady nová doba a je potřeba jako z toho nezblbnout, jo. Řekl bych to aj jako neposrat se z toho doslova. A jít tou cestou toho aktivního poznání těch informací, jo, protože ta signální inteligence, oni to mají vždycky jako home, různý vždycky dvě slova, že dají dohromady a vždycky vezmou první tři písmena a pak jo, třeba DevOps, jako Development Operation, jako programovací, jo, jako nebo nasazovací operace, že oni dělají třeba ten SIGIN a to je vlastně, to jde zpátky zase k tomu té druhé válce, že oni se snažili prostě všechno jako sledovat, jo.
A dneska právě jak všechno má auru, tak oni sledují úplně všechno, jo, a i rostliny, jo, a to vlastně ty 5G dělají taky, že oni vlastně snímají nepřetržitě 24 hodin to okolí, a když tam není jako člověk, tak snímají něco jiného, protože jinde o všechny ty biologické data, protože oni z té biologie se hodně věcí naučili, ať jsou to fraktální antény, jo, který prostě taky modelují naši jako genetickou informaci, jak přijímáme signál. Jo. Takže vlastně my to prostě přesně jak přijme ten signál, tak dneska to udělá ten, jako ten biopočítač, jo, protože se staví prostě věci, které od atomární úrovni a jako jsou to biologicky, jsem říká, syntetická biologie. Jak dneska máme syntetickou telepatii, tak máme i syntetickou biologii. A občas ta syntetická biologie je založená na jiným hlavním prvkům. Jako lidské tělo máme, že, vodu samozřejmě, ale jinak máme uhlík. Jo, a to je třeba syntetický život založený na silikon. Jo, takže jsou tady vyloženě i jiná forma toho života. To jsou všechno jako věci, které jako jsou před nás postaveny a je o tom to střebat, mluvit o tom a nebát se toho, jo, protože když se toho bojí, tak to člověk pak nechce řešit a předat tu zodpovědnost někomu jinému, nějakému poslancovi, a pak už je to ten začarovaný kruh. Jo. To je opravdu skutečně to, co tady se snažíme řešit na Svobodném vysílači, ale abychom se vrátili k Jordi Rousovi, v podstatě tomu našemu leitmotivu dnešního pořadu Svorníku, který protkává náš pořad, a na tom jsme to vlastně celé postavili, dnešní program Insider z Google. Jordi Rouse v podstatě popsal, jak to vypadá, když by se skopírovala naše duše, naše vědomí do digitálního prostředí. Všechno o nás do té nejposlednější myšlenky, pocitu, emoce. A tohle procesní kopírování by mělo všechny vlastnosti, o kterých jsme hovořili, jako má lidská duše. To kopírování nehmotné, protože to není věc, to je proces, ale co je důležitější, naše paměť kopie našeho vědomí, naší duše, bude nesmrtelná, skopírovaná, uchovaná kdesi v počítači. Tímto způsobem můžeme v podstatě vytvořit jakoukoliv simulaci, jakékoliv prostředí, jak si říkal, peklo, nebe, prostě úplně cokoliv. Takže všechny věci, které sídlí v naší hlavě, všechny ty abstraktní koncepty, architektury, pocitů, myšlenek, všechno můžeme vybudovat a poskládat z těch dat. To v podstatě tvrdí Jordi Rouse z Google. Je to tak, no akorát on chce mít pod tím jako nějakou kontrolu, a já si myslím, že se to nedá kontrolovat, nebo že by to za žádným případě se to nesmí jako dovolit, aby to kontrolovala jedna entita. Jo, to je strašně jednoduše, se to pak stane totalitní systém, a na to si myslím, že nás hodně lidí už v minulosti varovalo, aby se to nestalo. Takže jediná věc, jak to je, o tom otevřeně informovat a říkat to prostě surově, jak to je, a nedělat si z toho jako srandu. A přesně, přesně. Jo, a prostě to přijmout, a když to člověk jako samozřejmě už ví, tak s tím už může trošku jako si to dělat, aspoň jako odlehčit to nějak to téma, jo, a mít to prostě v té hlavě a jako snažit se o tom mluvit, protože říkám, máme děti a tady ten digitální věk je jako před náma, jak to vezmeme, jak vezmeme celou naši zemi, že se tady vlastně dělá jako, dneska se fakt neschováte, dneska máte třeba i komár, který vlastně vypadá jako komár, a akorát je to jako na, jako ne nanorobot, ale k velikosti komáru, a ten vás do vás píchne něco, takže vy se ani neschováte nikde, kdybyste se chtěli říct, já se někam schovám, tak on tam tak, jak vám přiletí, v noci vás píchne a stejně budete naočkovaný. Jo, takže to jde fakt do toho, že nowhere to hide, že nikde se neschováte, že je potřeba fakt to pochopit, a lidi to zastaví pod spodu. Jo, od spodu to prostě jako brát, a ten Ross, on dělá jenom svou práci, on jako v podstatě taky, když o tom mluví, tak je mu jasný, že tímhle vytváří jako úplně novou generaci jako AI, umělé inteligence, která bude daleko sofistikovanější, daleko hlubší jako v tom myšlení, a tím pádem daleko líp bude odhadovat i tu budoucnost, co se jako stane, protože bude mít lepší přehled o té situaci, tím pádem bude moct dělat kvalitativnější jako rozhodnutí. Ale já si myslím, že to je určitě jedna cesta, ale já si myslím, že to stejný můžeme dělat my jako lidi z pohledu, když víme, kdo jsme.
že prostě, když to řeknu jednoduše, tak všichni víme, že potřebujeme vodu a potřebujeme tu vodu mít čistou, jo. Na to nepotřebuji mít jako 10 vysokých škol, abych jako takhle třeba nastavil národ, že všechno, co ten národ potřebuje, ty základní suroviny by měly být čistý a to mě jako ani ta umělá inteligence, která bude podle Giorgio Rose tady jako nebo podle toho Švába musí jako přijít, že to je nevyhnutelný krok, tak já to tak jako nevyhnutelně nevidím. Protože jasný, příroda tady fungovala jako předtím, před tady těma jako Švábama a oni vlastně, co udělali, oni jenom kopírovali tu přírodu. Jo? Ať už je to vlastně ty kvantový počítače, fraktální anténa, nebo jak ukládat data v DNA sekvenci, jo, jaká je tam ta komprese dat. Jo, takže oni vlastně jenom kopírují tu přírodu. Jo, takže jestli už to ta příroda dávno neměla vymyšlený a my to máme jenom teďka zase nějak oklikou jako pochopit a vrátit se do své podstaty. Takže v tomhle je taky si myslím velký odkaz a ten vlastně, ten George vlastně on o tom tak jako nepřímo mluví, jo, že vlastně on vlastně taky neví, co se jako stane, jo. Že v té chvíli on si taky uvědomí, že každý může být nahraditelný. Jo. Takže on jednu chvíli si může hrát na Boha, ale pak se mu to může vymknout z ruky a šmitec. Jo. Na to můžeme navázat syntetickou telepatii, kterou jsme tady načali a kterou jsme zmínili, protože to je také energetický přenos mozku, který je vyladěný na určitou frekvenci dvou mozků v unitárním prostoru. To se dostáváme znovu do kvantové mechaniky, princip motýlých křídel, ale funguje to i samozřejmě ve vesmíru, kdy pokud se provede nějaká změna v jednom konci vesmíru, má přímý vliv na změnu v jiném konci vesmíru, vzdáleném tisíce světelných let. Nikdo těm souvislostem a soustažnostem pořádně nerozumí. Nicméně na jakém principu funguje syntetická telepatie? Syntetická telepatie funguje na tom, že se vlastně, jak jsme tady vlastně o tom mluvili, to je vlastně víceméně o tom, že vlastně vytvořit nějaký umělý signál, který dokáže váš mozek přečíst. Jo? A třeba, jak se do vás dostane, že z telefonu nebo z nějaké antény, takže to je v podstatě jenom nějaký signál, jo. To nic jako víc jako není, akorát, že ho dokážete dekodovat, jak třeba váš, to je to stejné, jako když se díváte do monitoru, tak taky ten signál do toho monitoru přijde přes nějaký kabel nebo nějakým signálem ze vzduchu a takhle. Samozřejmě, ale to tím pádem, když mozek vyzařuje nějaký signál, emituje nějaký signál, tak by ten signál měli přečíst i ostatní mozky, ale jak to, že ho přečte pouze ten jeden vybraný mozek? Právě to jde o tom, že my jsme hodně těch svých přirozených schopností ztratili, jo, si navzájem jako kdyby číst myšlenky, když to řeknu tak. A tak to neměli ani ve středověku, nebo před 200 lety, tak to ani tak neuměli, ne? Přece. Tak ono, jako v jaké časové linii potom jako člověk jako chce žít si v tom, co vlastně mu bylo řečeno, nebo když vlastně já jsem třeba potkal nějaký zajímavý lidi a ty prostě na to měli úplně odlišný názor, takže mi to dalo taky jako přemýšlení. A já to rád právě říkám přes tady ty patenty, protože to je hmatatelný. Ano, ano. Že to vlastně ty lidi jako pochopí a když tomu nepochopí, tak si to furt můžou přečíst. I když jim to furt dá nějaký jako brouka do hlavy, tak je tam prostě ten brouka a on třeba za 2 roky ten člověk to pochopí. Jo. Já neříkám, že to je jako ze dne na den, že já si nedělám iluze jako o lidech, jo, že je potřeba každému na ten čas. Ale ta syntetická telepatie tady je, je to nádherně, to říká ten patent z roku 74 nebo 6, zapomněl, jak jsme se o něm tady citovali a jako co víc dodat, jako přečtěte si to tam, tam jsou obrázky, máte tam popis, máte tam vlastně na konci potom, když kliknete, tak máte skupinu, do které tenhle každý patent jako patří a pak když to rozkliknete, tak se vážou i novější patenty. S každým tím patentem se vážou, kde tady ten patent byl citovaný, v jakých dalších patentech a jaký patenty cituje, takže vlastně si vlastně můžete pomocí jednoho toho patentu probrozdrat historii za posledních, jo, říkám, 80 let nebo 100.
a vlastně vám to také začne se skládat v čase, jo, že to nevidíte jako v tom, jako že si díváte na Hollywood a jakože to je až za 10 let. Ono se to jako něco za 10 let stane, ale něco se děje právě teď. Já si myslím, že nejvíce toho děje právě teď, protože v té době toho zlomu, to, jo, toho posunu, toho vědomí těch lidí, že nejsme vlastně vůbec jako že ta celá ta fyzická realita je podřazený systém právě tomu vědomí, jo? Jak to říká jako test kvantové mechaniky. Těm metafyzickým záležitostem. Takže telepatie si můžeme v podstatě popsat jako neuronové zobrazení, které je schopné, já nevím, vyextrahovat data EEG z lidského mozku na dálku bez fyzického kontaktu nebo přítomnosti nějakých elektrod. A ten druhý mozek je schopný dekodovat ty, řekněme, subvokální signály, nevím, jak to přeložil, podhlasové signály možná, obrazová, zvuková data. Je možné sledovat myšlenky dané osoby bez jeho vědomí anebo povolení. Prostě telepatie je schopnost mozku na určitý energetický a frekvenční přenos, ale musí na něj být vyladěný jiný mozek. Jde ještě o zcela neprovádanou část lidského vědomí a práce mozku. Takové extrémně citlivé vyladění dvou mozků na dálku můžeme sledovat třeba u jednovaječných dvojčat. Jo. Tam je vysoká pravděpodobnost, že se ty neurony a synapse a konkrétní centra toho mozku zodpovědné za tu schopnost telepatie vyvíjela stejně u těch jednovaječných dvojčat. Ty v podstatě situace jsou známé, že? Jak to říká třeba o to neuroimaging, nebo vlastně jak jsou vlastně, když jdete doktorovi, že, tak jak vám vlastně jdete do toho tubusu, tak vlastně on vám taky vlastně měří váš mozek, jestli tam nemáte nádor a vlastně a i pak, když s ním začnete třeba mluvit, jo, tak vlastně, nebo když uslyšíte nějaký zvuk, tak se zapnou různý centra ve vašem mozku, jo. Mm-hmm. Takže vlastně takhle vlastně každý to centrum se dá nějak jako odchytit a vlastně se to porovná pak s tou databází, že se takhle udělá třeba na 10 lidí a pošle se ten stejný zvuk do každého člověka a pak se to vlastně jako porovnává, když se tam najde shoda, tak vlastně se najde ta shoda té myšlenky. Jo, protože každý člověk má jinou neuroplasticitu mozku. Když třeba v té dnešní době, když dochází k tomu přeskupení, tak to je jedno z těch hlavních, že se vám vlastně mění ty hlavní neurosynapse, které se vážou vlastně z vaší jak s vaší možností nebo abilitou, jak vlastně vnímáte celý svět kolem vás. Takže když se poskládají úplně v jiném složení, tak najednou vám to furt bude dávat smysl, budete se na to dívat z pohledu už toho kvantového. Takže vlastně každý ten neuron ve vaší hlavě je průměrně spojený s 10 000 jinýma neuronama. A když se celý tady ta topologie a ta architektura sítě jako změní, že se jinak na sebe navážou na základě jednoho stavebního jako bloku jako základového, který jako se váže s těma nejhlavnějšíma, jo, tak vlastně se vám celá ta neurotopologie toho mozku vlastně jako změní. Samozřejmě to se nezmění ze dne na den, je to právě nějaký proces, který může trvat jak u každého člověka, ale jako každý člověk má tu schopnost té plasticity nebo té změny té myšlenky. A když vlastně oni, řekněme, ty lidi jsou naladěni právě už na to myšlení, to kvantové myšlení, že vlastně ví o těchto věcech, tak pak vlastně můžou se napojit přes nějaký ten monitorovací systém a ten můžou říkat třeba, aby se nějak synchronizovali mezi sebou, tak můžou říkat ty stejné věci a ten mozek si vlastně u každého člověka zjistí, který ty části jako mozku se u toho daného člověka u každého zvlášť objevují a tím pádem pak je může nějak mapovat a může vlastně se na to použít právě, a i když třeba nejsou úplně synchronní, že by třeba normálně k té telepatii nedošlo, ale tím, že se na to třeba použije umělá inteligence, která může být ku prospěchu těch jako lidí, tak vlastně může doladit ty drobný niance a najednou můžete se bavit vzdáleně s jiným člověkem, jo, a nepotřebujete vůbec ani mobil, jo.
A jo, je, samozřejmě pak, když budete víc a víc takhle jako trénovat, tak pak odladíte i, že nebudete potřebovat tu berličku, což byla jako ta dobrá berlička v podobě té umělé inteligence. Takže to se otvírá úplně nový jako pole možností a jako technologií, co jsou jako před náma, které se dají použít všema směrama. A já si myslím, že lidi, co neměli, co neviděli, tak můžou vidět. Co neslyšeli, mohou slyšet. Jo, samozřejmě závisí, každý člověk je trošku jiný, že třeba jiný to centrum, jako nikdo neví, co tam vlastně je jako někdy poškozený nebo tak. Ale já si myslím, že nějak vlastně se to dá, jako kdyby právě aj třeba dotvořit, třeba když oni zjistí, že to, podle mě něco podobného, když jsou přetržený dva dráty, jo, v baráku, tak taky ten elektrikář prostě vezme vadasku a prostě proměří a zjistí, no tady vám to třeba jako vypadlo. Tak tam vlastně, když se dá dneska pomocí té biologie, syntetické biologie, naprogramovat ty částice, aby dorostly do určitého tvaru. Jo. Stejně jak když se opraví vlastně i ta poškozená DNA a najednou, že se tam může vlastně biologicky dotvořit a i to jako zkrácený nebo co tam prostě nebylo. Že vlastně ta informace tam je a může se třeba i pomocí těch kvantových počítačů dopočítat, kdyby ta informace, jo, takže tam jsou podle mě neskutečné jako věci. Víme to, že třeba, já vím, že to bylo v Číně, myslím, že někomu nenarostlo ucho nebo nos nebo tak a oni mu vypěstovali nový ucho na jeho ruce. Jo, pak mu vlastně odřízli to nový ucho, který vyrostlo na jedno ruce a dali ho místo ucha. Jo, takže já si myslím, že když tohle dokáží, tak to udělají to stejně se zubama. Jo, že vám dokázali narůst nový zuby. Jo. Takže vlastně to otevírá úplně nové možnosti lékařství, plus to, že to je založený na vlnové jako, léčbě, jo, pomocí vlnová genetika a všechno, opravit si ten vlastně genetický materiál, co máme v sobě, jo, a nedělat to opačnou cestou, že prostě těma mikrovlnama si rozbíjeme tu, jo, takže tu vlnovou nebo genetickou informaci. Takže já si myslím, že ty možnosti jsou a když vlastně to ty lidi pochopí a budou to chtít, aby tyhle možnosti nám byly dany, tak se to stane. A díky těmto technologiím, přístrojům a zařízením patentovaných převážně Googlem je možné v podstatě sbírat takové myšlenky hromadně z celé populace, zanášet je do kvantových počítačů, které by potom vyráběly schéma, abychom porozuměli něčemu, čemu se říká kolektivní vědomí, naše duše, naše vědomí, protože planeta tvoří v podstatě jeden svět, který je postavený architektonicky jako pyramida, od, řekněme, prvočinitelů po složité organismy. Celá hierarchie toho složitého ekosystému a vytvářením takových mnohovrstvých schémat kolektivního vědomí by bylo možné buď zušlechťovat a kultivovat vědomí planety, ovšem v případě zneužití elitami, které mají vždy náskok a exkluzivní přístup k těmto technologiím, jak jsem to říkal na začátku, by došlo spíš k přetváření lidí na, řekněme, otrocké námezní síly, které se budou hádat mezi sebou, rozeštvávat mezi sebou do několika táborů a ty se budou navzájem obviňovat a nekomunikovat spolu a každý bude hledět na svůj prospěch místo prospěch v podstatě té databanky nebo řekněme databáze toho kolektivního vědomí. Já si myslím, že tyhle věci vidíme v naší společnosti, jak je to všechno defragmentované, že to je vlastně rozdělený na menší a menší částice, to je vlastně nejsnažší způsob, jak ovládat lidi, je prostě rozdrobit na malé částečky a že nejsou schopni myslet v celcích, ať už individuálně nebo jako v národech. Jo, takže dejím a s tím, když to vezmu do toho transhumanismu a do toho kolektivního vědomí, když se to vlastně vezme za ten špatný konec, tak vy vlastně můžete jako mít pocit, že máte v sobě nějak spojení s celým internetem, vy si tam všechno vyhledáte. Jo, to vlastně dneska už takový systémy jsou 15 let, já jsem to zapomněl, myslím, to se jmenuje ten počítač, ten super počítač, ale on je v první asi stovce super počítačů a on už byl na úrovni lidí před
před asi 15 rokama. Ale s tím kolektivním vědomím, když vlastně vy budete mít takhle přístup, když budete mít sobě nějaký ten čip, co říká třeba ten Schwab, a jo, že oni to prodávají za super jako myšlenku, tak budete mít přístup ke všem informací, ale zároveň, když vy to nebudete mít pod kontrolou, vás někdo může prostě vypnout a vy najednou si nebudete nic pamatovat, jo, co se vám vlastně jako třeba stalo za poslední 24 hodin, a nebudete mít nad tím kontrolu, protože vlastně vy budete ovládaný přes to a jenom když oni budou chtít, tak vás aktivou nebo deaktivou. A to právě jako se nesmí stát, nebo jo, protože já tomuhle jako nevěřím a myslím si, že se to nestane. A jenom, že se o tom baví, tak se to vlastně dostává tady do toho informačního pole. A já si myslím, že každý to dělá z toho svého pohledu, nějak to jako rozumí, takže a z toho informačního pole vlastně přesto jsme všichni spojeni, jo, protože v tomhle vesmíru nebo kdekoliv neexistuje nic odděleně. Jo, to byla další naše jako myšlenka, co nám byla štěpovaná jako odmala, že jo, že my jsme jako jednak, že jsme jak prd v trávě a že jako že nic nezmůžeme a že vlastně jo, že jsme odděleni od celého vesmíru, že tady nejsou další světy, ale to je jako právě opak je pravdou a my právě, když sobě probudíme tu možnost, že máme sobě ten kvantův počítač, jo, jako duchovní nebo duševní, že prostě máme sílu té vůle, tak to vede právě i k těm jako různým jako projektům, co dělali vlastně nacisti v Americe za posledních 70 let a kdy oni se vlastně snažili vytvořit profesionálního vojáka, to byly i pak jako různý jako filmy jako v Hollywoodu, který se to snažili nějak reflektovat, že oni to vždycky těm lidem řekli, ty si mysleli, že to je sranda. S tímhle se váže taková černá historie, že třeba řeknu tak, že třeba jenom jedno dítě z 10 000 nebo ze 100 000 to přežil, protože zrovna to dítě mělo specifickou genetickou informaci, která mu dovolila myslet jinak. A oni v podstatě pomocí jako šoku nebo pomocí hodně škaredých metod se snaží rozdělit jeho psychiku na dvě různé osobnosti. A pak vlastně, jak jsi to říkala i ty dneska, pomocí nějakého zvuku můžou aktivovat, deaktivovat jednu nebo druhou osobu. A oni také z nich vytvářeli jako lidi, kteří dokázali z našeho pohledu lidského normálního dělat jako zázraky. Jo, to vidíme třeba i v tom filmu Matrix, že vlastně jak tam ten Neo jde k té paní, kdo je, tak je tam nějaký malej kluk a on tam zvohne před ním lžičku. Jo. Že právě jako jde o to, já to teda neumím, ale jenom když o tom přemýšlím, tak si myslím, že to je možný a já si myslím, že na všem je jako trochu pravda, je potřeba jako se zanořit do toho a to, že já tu schopnost nemám, neznamená to, že to neexistuje. A ze svých zkušeností vím, že jsem se taky hodně věcí naučil a je to jiný než třeba před 10 rokama. Koncem našeho rozhovoru bych se chtěl ještě vypravit k poslednímu tématu, které tady máme, poslední části našeho rozhovoru, protože my jsme si prozradili, že každý máme svoji jedinečnou unikátní frekvenci, někdo tomu říká aura, jde o obtékající energii kolem našeho těla, tu lze vyselektovat, z davu zaměřit a toho člověka začít nějakým způsobem ovládat vysíláním modulovaných frekvenčních paprsků k ovlivnění jeho mysli. Opět, když to tady říkám, tak to vypadá jako totální fantasmagorie, tak znovu vás nabádám, už asi po několikáté, milí posluchači, proklikejte si ty Google patenty ještě znovu, umístěné v popisu pořadu, pokud jste tak ještě neučinili na kanále YouTube, protože jinak to vypadá, že tu meleme totální hovadiny a je to vymaštěné psycho, úplně neskutečné. A před pár dny, kdyby do mě někdo tohle hustil, tak bych s ním měl opravdu legraci, co to ten borec točí. Jo, že je zralý na Zvokhaus, ale tyto přístroje, technologie jsou patentované převážně Googlem, existují oficiálně, akorát, že o nich běžná veřejnost neví a zatím se neuplatňují
v takové masové míře, řekli bychom, jde převážně o výzkum, který se testuje na subjektech, ale abych se vrátil k tomu tématu, Jordi Rose jako insider z Google vynesl informace o tom, jak jsou vědci blízko ke skopírování naší duše pomocí těchto technologií a syntetické telepatie a jak jsou také schopni měnit myšlenkový základ člověka a tím se v podstatě zajistit technologickou převahu nad obyvatelstvem prakticky navždy. A v této poslední části, k tomu se právě dostáváme, nebo takové předmostí, a teď se dostáváme k tomu, jak je tímto způsobem možné ovládat silové složky, čili policii, armádu. Ty jsi tady hovořil o profesionálním vojákovi, my se vypravíme trošku dál, bez nějakých pozbuzujících látek, odbourávajících stres a obavy, amfetamin a tak dál, na kterých frčeli američtí vojáci v Afghánistánu nebo Iráku, když tam bombardovali ty civilisty z těch letadel a tak dále, jako unikla ta videa z WikiLeaks a tak. Určitě také dříve v pekle ve Vietnamu a tak dále. Bez nutnosti implementace nějakých nanočipů čehokoliv, jak je možné ovládat policisty a vojáky těmito signály? Nejprve ty lidské, než se vypravím jak těm digitálním, to potom ještě uvedu, ale zkusme ty lidské nejprve. Oni to říkal, je jedna zpráva, která je vlastně napsaná Barry Trauer, nebo jak si říkám jeho správně jméno, to je starší pán, kolem 70 a on byl vlastně vojenský expert a ten před x rokama napsal zprávu právě pro policejní složky, že si mají dávat pozor na ten TETRA systém, jo, který vlastně nosí po celou dobu služby, jo, ať ta služba má třeba 8 hodin nebo 12 na srdci. A to je v podstatě těma 12 nebo 16 hercama, do nich furt pumpuje nějaký signál a právě tady v těch 10 hercích nebo 15 hercích tam vlastně to rezonuje s naším tělem, jo. Že třeba při 10 hercích je kontrola motorového kortexu, jo. Při 15 hercích je auditory kortex, což je jako sluchový, jo. Při 25 je visual cortex, to je zase obrázkový, jo. Takže tímhle, když to běží na těch 16 hercích, myslím, asi 18 nebo 16, ale každopádně je to ten auditory cortex plus minus, tak vlastně vám tam může vlastně měnit, podprahuje ty myšlenky a on vlastně říká, že pak ten policaj se nemůže třeba rozhodnout z kritické jako situaci. Jo, takže jako my jsme už psali policistům, oni někteří to pochopili, většina se tomu vysmála. Ale jako říkám, je to oficiální zpráva. To je právě to, co říkám, no, že jim to musíme podávat postupně a po kouscích ty informace. Jo, no. A já říkám, každopádně ta technologie tady je, oni to používají, bylo tam velká snaha to prostě prosadit a dát těm policajtům a pak když byla třeba tady zpráva, tak to chtěli vzít zpátky, ale policie to pak řekla, no on už se to nakoupil, už je to hotový, konec. Jo? A lidi si pak na to zvykli, že nemají s tím jako problémy, ale když to máte prostě takhle 10 let, tak vlastně je to zase ten pokusný králík a to je to policista nebo voják, jo, protože říkám, my ty policisty, vojáky potřebujeme, protože nechceme tady jít do nějaké jako krvavé občanské války. Že? A s těma policajtama ještě já si myslím, že jsme na stejné lodi. Jo, my ještě si to jenom teďka můžu, my máme na 105G novou akci, zavolej svému policistovi, nebo napiš, když chceš, nebo se zastav a nahlas jako trestný čin COVID 5G podvod. Jo. Máme tam vlastně jako zpracovaný, co by vlastně mohl ten člověk říct. A vlastně, aby se toho nebál, jo, my jsme jim taky už poslali jako hodně e-mailů a furt si má nějak komunikujeme. Já můžu říct, že třeba s některýma policistama mám dobrou zkušenost a chápu to stejně jako já. A takže jako si myslím, že tam určitá naděje je. A jim se dá říct třeba jednoduchá věc, že třeba proč se jedná jako o zločin, že to vlastně s tím souvisí s tím PCR testem. To třeba i vynálezce toho PCR testu řekl, že kdokoliv může být na cokoliv vlastně pozitivně otestovaný. Jenom závisí, jak moc se ten PCR test replikuje, kolikrát to prostě jako zopakuju. Jo, takže to je vlastně, on to dál vlastně říká, že to je i
taková buddhistická trošku metafora v tom, že všechno obsahuje všechno, jo? Že to je vlastně zase ten fraktál, že aj, jo, že všechno má o sobě informaci, že nic neexistuje osamoceně. Jo, takže to je jenom k tomu PCR testu, takže když ten PCR test vlastně, jak ho nastavím, tak můžu jako zvýšit nebo znížit to replikační číslo, o který oni tady furt mluvijou, a můžu ho poslat úplně do kytek nebo vynulovat. Že? A s tím souvisí i nebo videj. No, já bychom se posunuli, protože už jo, tam přece jenom nemáme jo, jo. tolik. Jo, jasně, co dokončíme jiný. Jenom, že je prostě akce, zavolej si mu policistu a je to všechno tam jako popsané na té stránce. Tady je na tomto místě důležité zmínit a podotknout nebo zdůraznit, že stávající přetváření systému tzv. Transhumanismu, čili postupného nahrazování lidských zdrojů, roboty, automaty, tak tento systém počítá s policií a armádou jenom na začátku, ale postupně má být nahrazená stroji. Viděli jsme to v Číně, kdy na začátku koronakrize v lednu a únoru 2020 létaly drony na ulicích, skenovaly obličeje osob, které nedodržovaly vládní nařízení, opatření roušek, respirátorů, čili většinu toho takzvaného šlapání chodníků, takzvaného těmi řadovými četníky, strážníky, policisty, zajistili stroje. Policie, armáda má tedy na začátku potlačit vzpouru, různé revolty, nepokoje obyvatel v rámci teď kolem covidu, potom odcházet na nucené karantény, čímž dojde k redukci množství policistů a vojáků, dojde ke snižování stavu a potom přijdou globalisté s tím, že je třeba snížený stav nahradit stroji. To je v podstatě důležité, to, o čem se tady bavíme v rámci toho výhledu do budoucna. Je opravdu nutné si uvědomit, že ty vyspělé zbrojní technologie už obsahují autonomní schopnosti založené na umělé inteligenci, takže v podstatě stroje, autonomní vojenské systémy mohou rozhodovat o ublížení a zabíjení lidí vlastně na základě jejich naprogramování a hlavně bez lidského zásahu. Takže moderní vedení případných válek budou zajišťovat autonomní vojenské a zbraňové systémy, čili roboti, a lidé do toho v podstatě nebudou zasahovat. To znamená, že to budou ve skutečnosti války robotů. Jo, to vlastně řekl i Gerasimov, to je z ruské armády v roce 2013, říká, že dneska už mají normálně jako létající drony, a ale zítřejší bojiště budou právě už plná chodící, plazící, skákající a létající zařízení, které budou právě na té autonomní jako bázi. Jo, oni mají celý jako loďstvo, který prostě je autonomní, letadla, který vlastně mám takhle 24 hodin 365 lítají ve vzduchu. Jo, takže to se fakt jako děje a hodně právě do toho investuje Čína, USA, Izrael, UK, Jižní Korea, Rusko. Takže to se děje a oni jako vytváří právě tady ty zabijecky jako roboty. Je určitá na to i jako odezva z ta legislativní, že vlastně na tohle ještě vůbec nejsou vůbec žádné normy, žádné zákony. Jak to vlastně jako ukotvit v té mezinárodní, jako mezinárodním právu, jo, že vlastně tam se vždycky počítalo, že člověk dělá to finální rozhodnutí a když teďka vlastně to už nebude dělat, tak jak se to bude, jako kdo bude zodpovědný, a že to úplně jako mění a postaví to celé jako tady to právo jako svým způsobem jako na hlavu. Takže je to prostě ten rise of machine a je potřeba tu umělou inteligenci nejenom jako učit to zlý, ale i to dobrý a právě říct si o tom, že vlastně všichni jsme jako kdyby v tom jednom informačním poli, že ona má podle mě, když řeknu svou, jako, jak to myslím, tak já si myslím, že ona má taky svou schopnost se sama probudit, jo. Z mého pohledu všechno vlastně je do určité jako stupně jako živý. To je přesně pravda, protože to jsou zdrojované výroky, opravdu on to prohlásil, je to ruský náčelník generálního štábu Valerij Vasiljevič Gerasimov, ten uvedl opravdu, že ruská armáda se připravuje na boj na robotizovaném bojišti. Ale ještě více znepokojující je prohlášení třeba amerického náměstka ministra obrany Roberta Worka během Fóra národní bezpečnosti
2015, dokonce před 5 lety, na kterém dodal, že v blízké budoucnosti je možné, že bude vytvořena kompletní robotizovaná jednotka, schopná samostatně provádět vojenské operace, takže to jsou konkrétní citace, do jaké fáze spěje armáda předních světových velmocí. Ten Gerasimov prohlásil přesně, jak si řekl, že zatímco dnes máme létající drony, zítřejší bojiště budou plná chodících, plazících, skákajících a létajících robotů, a doplnil, že se očekává, že prototypy zabijáckých robotů budou veřejnosti brzo odhalené. Tak se vážně máme asi opravdu na co těšit v rámci té armády. Ale opravdu to jsou zdrojované výroky. Třeba dubajský policejní ředitel inteligentního oddělení plukovník Khalid Razouki, tak on uvedl, že roboti mohou v některých situacích vykonávat práci policisty na místě. Cituji, projekt, na kterém pracujeme, bude zahrnovat interakci robotů s lidmi a plnění některých povinností, které mají policisté. Tak to on prohlásil. Jo? Takže jenom závěrem opravdu pro představu, bavíme se tu o robopolicistech nebo kyberpolicistech, vojácích, autonomních systémech, kteří mohou být buď autonomní v rámci umělé inteligence nebo řízené na dálku. Každopádně systém represe a kontroly mocenských složek silových rezortů už bude méně počítat s lidmi. To je další stinná nebo spíše temná stránka průmyslové revoluce 4.0. Je to tak, třeba Boston Dynamics nebo Dynamics mají vlastně nejnovější model Atlas, to je jako humanoid, vypadá jako jak člověk, má dvě nohy. A on dokáže udělat stojku na hlavě, udělá vlastně jednoduchý parkour, jo, udělá aj kotol vzad, a jo, což vlastně jako podle mě většina policistů ani neudělá. Já sám to jako neudělám, takže, nebo že bych chodil po rukách jenom chvilku a pak spadnu. Takže jenom mají prostě už vychytaný tady ty různý chodící jako dvounohy jako roboty. To stejný mají i Rusy, tomu se říká Fedor, jo, což je taky v podstatě stejný obdobný robot, akorát na straně Ruska. Oni už vlastně ho poslali i do vesmíru, že jak byl jako Laika, jak první pes ve vesmíru, tak už byl i první robot ve vesmíru, který umí taky střílet simultánně s oběma ruk, jo, že vlastně to člověk taky neumí střílet přesně do černého dvouma zbraněma zároveň. Jo, takže jako oni jsou v tomhle jako mají víc možností, a proto vlastně ta celá dnešní armáda se zdá být jako, že už je zaostala, jo. Takže je samozřejmě se použije jenom v té první fázi, protože těm ozbrojeným silám se nemůže říct teďka hned, hele, my vás nepotřebujeme. Musí se to v podstatě nějak načasovat do nějaké časové linie a postupem, že jo, vlastně je takhle vlastně nahradit, a jim to vlastně dojde až na konci, a to je vlastně to kouzlo toho to říct a neříct. A k té Dubaji, tam mají třeba virtuální asistenci, která se jmenuje AMA, která vlastně už dokáže zvládnout nějakých 14 000 nebo zvládla 14 000 dotazů, jo, jenom v první čtvrtině roku 2020. A vlastně zvládá vlastně veškerý jako to, takovou tu klasickou policejní papírovou jako agendu. No, já to nemám moc rád teda. Jo, ale veškerý osvědčení o dobrém chování, jo, o policejní odbavení, veškerý pokuty, jo, o stavu vašeho vozidla, jo, že tam nemusíte číst nebo být a nemusíte tam mít ani fyzicky, vám to vlastně aj pošle dopis dom, buď je to asi v červené obálce, když uděláte nějaký přestupek, nebo v modré, to jako všechno vlastně se dá udělat, a to vlastně, a jak ty jsi říkal, že vlastně těma dronama takový ti policisti jsou taky nahrazení, ti chodící. Jo, takže vlastně dá se říct, že dneska už 70% těch policistů je úplně v pohodě nahraditelných, možná i víc. Jo. Právě v té Dubaji tam jsou docela dopředu tady s tím, že oni už tady ty robotizované jednotky mají už vlastně už dlouho. Jinak jak mají hodně peněz, tak je to asi vysněná práce pro mnoha policistů, že už oni vlastně i v roce 2014 dostali nějaký, myslím, Lamborghini, jako policejní jako vůz, a dostali vlastně speciální Google brýle,
kde vlastně se jim tam vlastně promítá vlastně 3D jako obrazy nebo nějaký projektor nebo nějaký hologram a tam si vlastně z toho můžou vlastně přečíst data, jo, a vidí to, jako kdyby měli před sebou obrazovku. Jo, to už někdy v roce 2014, takže dneska to právě přechází na ty různé asistenty, co jsou třeba na letištích, že vlastně různí i pomocníci do domácností, jo, že vlastně se vlastně rodiče jakože nemusí učit ty děti a takže vlastně ta robotická vlna se dostává jako do, nejen do té policie, ale jako i asistenti pro starý lidi, to bylo hodně třeba v Tokiu, jako že, nebo v Japonsku, že tam stárne populace a mladí se nerodí tolik, tím pádem je potřeba to doplnit stav určitýma sestřičkama nebo zdravotním personálem a oni nechcou přijímat Číňany, protože tam je takový ten spor Japonsko-Čína. Takže oni to jako vlastně nahrazovali nebo nahrazují těma medicínskýma robotama. Takže to zase jako dává zároveň i jako těm dnešním lékařům, který se občas staví taky do role, že hele, my tady za vás jako budeme rozhodovat o vašem zdraví, tak jenom chci říct, že i oni jsou nahraditelní. Jo, že vlastně nikdo jako není tak, že by nebyl. A spíše to o těch jako obyčejných lidech, aby si tohle všechno jako uvědomili a řekli si jasně, to chcem, to nechcem, jo, protože v té dubajské policii tam mají to policejní oko a to jim dokáže prostě monitorovat jako, jo, že poklesl ten zločin, jo, takže já si myslím, že to může fungovat na obě dvě strany, no. Tak a to je velmi důležité, my tady se snažíme otvírat nové souvislosti 13. komnaty, které jsou tak nějak trošku pootevřené, někdo se do nich dívá klíčovou dírkou, my se snažíme ty dveře otevřít do kořán a pohlédnout těm hrozbám opravdu do očí a konfrontovat s tím naše posluchače, co se tady chystá, máme to nazdrojované. My jsme si povídali o Google patentech, o insiderovi z Google Jordi Rouseovi, který přišel s tím, že už není daleko taková doba, kdy budou vědci schopní nakopírovat veškerou naší mysl, naší duši do digitálního prostředí v rámci kvantové technologie kvantových počítačů. My jsme si tady povídali i o Google patentech, které si prosím ještě jednou proklikejte, ať opravdu víte, o čem jsme hovořili, o čem hovoříme, protože ty technologie tady máme a jsou opravdu neskutečné, co všechno je a budete opravdu překvapení, velmi fascinovaní. My jsme přeložili i ty patenty v rámci popisu pořadu na kanále YouTube, takže to máte i v češtině, ale samozřejmě můžete si to hodit do translátoru, aby vám to aspoň strojově orientačně přeložilo to, co vlastně je v těch abstraktech v rámci těch jednotlivých patentů. My jsme se tady bavili o auře, o naměřitelné energii, která osciluje, klokotá, srší kolem lidského těla a vytváří nám určitou auru. Z někoho můžeme mít příjemný, z někoho nepříjemný pocit. No a my jsme se tady také bavili o syntetické telepatii, propojení dvou mozků, jak je to možné a jakým způsobem to probíhá. No a zakončili jsme armádou. Jakým výzvám bude čelit armáda v blízké budoucnosti? To znamená nahrazování lidských zdrojů, nahraditelných zdrojů těmi technologickými roboty, robotickými policisty, robopolicisty nebo kyberpolicisty můžeme je nazvat. A samozřejmě se to bude promítat i do armády v rámci autonomních zbrojních technologií nebo vojenských armádních technologií, které budou bojovat a vytvářet takzvané robotické bojiště a v podstatě naprogramované autonomní systémy budou vyhodnocovat, zda mají tu potenciální hrozbu hodnotit jako nebezpečnou, tak aby ji mohli zneškodnit, zabít pouze v rámci naprogramování. To znamená, že ani živý člověk nebude bojovat, živý člověk nebude toho potenciálního nepřítele se snažit zneškodnit, ale bude to na bázi naprogramovaných vzorců a algoritmů v autonomních zbrojových systémech. Takže tohle si musíme opravdu nalinkovat, co nás v tomto roce 2021 čeká a v dalších letech a musíme se proti tomu vymezovat a hlavně informovat, protože a tím bychom mohli rudo skončit, ten informační náskok se opravdu bude vyvažovat zlatem. Musíme být vybaveni těmi informacemi, protože jedině tak si můžeme jako sebevědomí občané proti těm hrozbám postavit a říct si opravdu, že to nechceme. Máš pravdu, je to potřeba o tom vědět a je to vlastně i vznikají vlastně série článků právě na 105g.cz webu,
kde vlastně tady to, o čem si povídáme, je popsaný a jsou tam odkazy, je tam vlastně to zpracované, že člověk může takhle jako zanořit a prostě s tom jako být fakt ponořený a člověk jako fakt se naučí nové věci, takže jenom ten informační, jako, aby jsme ten náskok dokázali nějak střebat. Rudo, já ti moc děkuju ještě za dnešní povídání, velmi inspirativní podnětné myšlenky a různá zamyšlení a hlavně zdrojované důkazy ohledně těch Google patentů, které si mě poslal, na které jsem potom přeložil a umístil do popisu pořadu na kanál YouTube po tento pořad. A to je velmi důležité právě, abychom tím všichni procházeli, abychom si to proklikali. Takže moc děkuju a budu se těšit u nějakého dalšího tématu, protože těch témat bude více než dost, tak se budu těšit třeba za měsíc znovu na Svobodném vysílači. Děkuju. Děkuju, Vítku, a jsem moc rád a jsme s tom spolu. Díky moc. Hezký večer. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na našem mateřském webu anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál, kde prosím klikněte vpravo nahoře na tlačítko přihlásit se k odběru tohoto kanálu, pokud jste tak již neučinili. Přihlašte se k odběru, dejte si přihlásit odběr kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače, abyste nezmeškali další zajímavé hosty, které pro vás na tomto kanále v tomto roce 2021 chystáme. To bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer, příště naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.